Tak čau, tady Tarik je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u... Já nevím, kolikátýho dílu. 27. A díky. A co v dnešní díle budeme dělat, Zakir? Půjdeme do Endu. Jo, protože... No, povídej. No, pojďme už. No, protože já už jsem nad tím nějakou chvíli přemýšlel, popravdě já se tak od těch věcí, co má Zakir ten novej komp. A tuhle tu sérii, na tu jsme v poslední době jsme ji moc nehráli a máme vlastně survival série Vysvobození Sendu, Large Biomes. Takže jsem se rozhodl, že tuhle tu sérii zakončíme. My prostě ukončíme. Že survival série máme, tak jo. Čiže já to asi nesmím děl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme sobotu, 25. listopadu, teďka jsou 2 hodiny odpoledne, tak stopky běží, pokud se nic nepokazí, máte pro videa Zekiru v pohled a... No, můžeme jít asi na to, takže jdeme? Mm-hmm. Tak jo, takže já se jenom ještě Mám tady souřadnice, kam máme potřeba v Nedru, půjdeme tam přes Nedr a... No, já se jenom ještě skočím pro nějaký bloky. No, to bychom těž mohli. Tady si vezmu, já nevím, kolik si vezmu, tak třeba 300 kobru. Jídlo nějaký mám, vodu mám, luk mám. Jo, ještě potřebuju... Tady to není. Tady taky žádný. By se také hodilo. Kde to je? Aha, je, kde to je? Čo? Entoči. Já se můžu najít. Já chceme jít do Endu a nemáme Entoči. A vím, že jsme měli někde. To jsou. Jo, kde? Mám. Kolik? 16 a 9. Enderperl nebo Enderoči? Perl. Tady jsou blazerody, jestli chceš nahoře. Tam jsou jenom 3. To je na 9. No nic, tak ještě zajdeme do Nedru a zabijeme nějaký blazer. Počkej. Budeme stavit portál. Takže obsidian a zapalovač ještě. Mám tu zítra, to vezmeš ty. Budeme stavit portál, ne? Máme portál. Máme tam už portál? Tak máme čas na srednice, tady. To máme tu. Já ho nechci ničit, ale. Tady počkej, že si vezmu... Počkej, takhle, hop. Tak jak chceme ještě zjet, ten portál máme. 10 a ještě zapalovač. Máme jde zapalovač. Tady je zapalovač. Tak taky, já jsem připravený, co ty? No jo. A kde seš? Tak vyportálem. Jo, tak já už běžím. No, no, takže svět, no. Ty krása. Potom si ještě přejdeme. Vede to toho mě, no. Tak já si myslím, že na ten základ to stačí. Pravda, tomuhle světu jsme se moc nevěnovali v poslední době, ale... Myslím, že jejka to bude důstojný zakončení, co myslíš? No. Tak jo, a potřebujeme na souřadnice X. Budeš to tak psát? No. Takže X2 a Z82. Což je... X-ko je na druhou stranu. X-ko je tudy. Počkej, co tady je? Vodová cesta. Zase bubí cedulky, ty vole. Ano. Ne. Počkej. Minus 2 a... Ne, nic. Z minus 82. Ne, plus 82. Ne, plus. Já jsem říkal minus. Ne, plus. Ne, já to... Takže tudy? Takže tam. Pamatuji, že jsme se tady dostávali k pevnosti. Já se radši půjdu po svý cestě. Já tomu nevěřím. Aha.
to je cesta, co nevíte. No nic, tak. Máš já dostatek těch endročí? Tak mám 6, ne? Kolik jich tam jedno zabije? Já mám pocit, že 12, takže asi radši... No. Víš, ten blbec. Kdyby jsi radši šel se mnou, abychom tamhle vyzabíjeli nějaký blaze. Který jsou hnedka tamhle. To si pamatuju, jak jsme tady tenkrát v té pevnosti fightili. Já už zabít nějaký blaze. Potřebujeme, myslím, ty tři... Ty chodáci, jak nic nemůžu robit prostě, jak jsou pomalý. Ježíš, já jsem to neskočil. Dobře. Ne, nechám pigmeno pigmeny. Ale jeden tě ještě furt hodí. Ježíš, on je rozbitej spawner. Ty vole, tady je prase v něm. Já chci blaze. No ale tam je prase, to vidíš na videu. Tak klidně se pojď podívat ke mně. Máme rozbitej spawner. Odkud střel na gast. Já jsem si zpátil, já jsem na tom sem. No ty pikmení tady dole pod tebou. A? Odkaď? Já tu je. To jestli rozbiješ tam metr, tak mě ještě. Máš infinity? Střelat jsem ještě nezapozor. Je tam je. Pojď, to mi prase. Máme bruser. Tak si ji givněme, asi to boju zrobit. Počkej, já mám pocit, že tady bylo víc těch spawnerů. Já jsem pořád ještě někde. Tak já budu všetky asi, ne? Já nevím. Tam je totiž další spawner nahoře. A to pěko vyzerá pěkně s těmi shaderem. Co máš tam za shadery? To si rozví brand s motion bullerom, takže... Hej, další ghast? A tady slyším blaze. Já slyším blaze, takže tady někde nahoře budou. Mě to proti o tom nebude. Taky mám blaze. A jsou tam? Jo, já tady slyším, střílej po mě, takže... Tady někde byli, tady v té chodbě někde po mě stříleli, jenomže já nevím kde. Když si zapneš ty tutky, tak tady uvidíš to. Já myslím, že budou tamhle nahoře. Já si to úplně zapnu to asi, já nevím. Já se zapnu někde. Controls. A sound to je. Sound. Co tady to je? Já tady někde slyším, ale... Tak tam je, tam je. Je ten. No tady je taky prasa, ale já jsem je tady slyšel. Tady je prasa, ale já jsem je slyšel, ty vole. Kde byli? Někde to a potřebuji. Tak počkej na mě. Tam je skeleton. Tam je skeleton. Já je tady někde slyším. Ale už počujem. Už střílej dokonce právě. Počkej, já si vím, kde jsou. Jsou tady nahoře. Aha, tu je. Jo, tady je. A jenom jeden. Pojď ještě jeden. Nice, spadlo to. Really? Já to mám. Takže máme jeden, takže to je na další tři. Takže ještě by to chtělo dva nějaký někde sehnat. Já jí hraju, že už se spawnují samostatně, že už nemusí být spawnit. To mi spawnoval, ještě nejsem ostatní. Haló, jdeme to počkat? Ej, já vstal trošku, jak to svítí aspoň. Co to je to? Aha, to jedu. Máš? Tady má magma. A jo? Dostal mi spadlo. Hele, tam, tam jsou dva. To je možná... No, ale stříjej, bacha. Já se vlastně neuhasím, ten napad. Bacha. Dobrý. Ale letěj taky nahoru, ten napad. Jo, tady je lávo. Jsi v pohodě? Já už tak to tebou. Jeden dole. Z toho spadu, je to tam. Jo. Další dole. Kam to spadlo? Na tu cestu? No, další dole. Nevíš, jestli z toho druhého spadl? Tam je jeden.
To se podobno tady po mně. Ne. Tady z toho druhého nespadl. To je. Jo? Takže máme teda... Počkej, jak já ti hodím tu svoji. Počkej dole, ne? Tak to jsou ty pigmeni, to se mě chce vidět. Kdyby se neprovokoval. Čítej. Tak to ještě takový crafty. Tak tam nějaké souřadnice. Možná mohlo být někde tady, ne? Tak máme 12, to by už mohlo stačit. Nice. Takže jdeme na ty souřadnice. Takže kolik, že to bylo 2 a... 82. Jo, fuj ty, já čemu jdeme souřadnice a nekoukám před sebe. Tak ale počkej, my jsme tady tudy. Dostaneme se na to X-ko a potom jdeme na Z-ko. Tak zabereme do ruky meč. To jsou plně v pohodě. Buchním si? Ne. To je něco po nás střílí. Ah, byl jsi tam. Kde? Tam jak to hoří. Střílí po nás. Já. Hoří. Nevím, jestli na toho hoří. Je? Dobrý, mrtvej. Když tady zrovna propast. Ty vole. Run, run. Za námi jsou pigmeni. Počkej, počkej, počkej. Tady musíme jít teďka tam. Doleva musíme. Takže já přemýšlím, jak se dostat nejlíp dolů. Ani by jsem se zabil. Nejdem to dělal. Tady to bych skočil, jak bych to mohl přežít, ne? To dělalo. Do prdele, ty jsi blbé, mě schodil pigmen. Tak ty jsi fakt půl. Ty jsem hovoril, bacha pigmen. Já jsem už to. Jde. Aha. Teď čekaj na mě. Ty já se snažím, mě, já přemýšlím, jak se dostat dolů a mezi tím mě schodí pigmen, ty jsi. To, prostě. Nebůl. Počkej. Počkej něco, ale těba začnu zavnímat, ne? Poprosil bych som pokoj. I to je. No. Ještě kolik vás to přijde. No, ještě jeden. Já zase bugoval. Dobrý, konec. Jo. Já jsem bugnutý tu ne. No ty vole, to mě viděl, nebo co z ní. Já ho vidím teda, ale. Já jsem tam viděl. Ještě někdo? Počkej, počkej, počkej. 82. Tady je Zakir. Jak se zbuknu? Já obtěžuji. Nech je. Ani obtěžuju. Tak se nezačínej. Zakir, už jsme tady. 82. Tak já postavím portál, jo? Já budu nikomu vědět, mě potřebuje. Jsem. Hop. Zničí ještě i brnění, ty vole. Tady by si nechal na pokoji, jak mohl být pryt. Kolik to má být, 3 nebo 4? Ten boční. Je to 1, 3. Počkej, že mám pomocný blok. Dobrý, já mám bloky, takže. Mě spíš jenom zpravdě už. Nice. Zkusím tady trošku zadělat tu díru. No. A to očko, jestli se prostě ti dáš, dobrý. Zapaluju. Fajá. Jdeme. Teďka vlastně budeme ještě v normálním světě. Mě čeká nic. Nech toho. Jo. Přesně to, čeho jsem se bál. Kde to jsme? Kopem hore. Co? 44. To je cesta. Prosím, jde tam si. Jak se zase vykopal, ne? Tak to je takový nejvyšší bod, co vidím. Čekaj, tak. Budeš dávat točky? Tak já mám v ruce. A nevidím. Zapsu zamyk světla. Dynamické. Jo, to je fajn. Funguje mě. A, voda. Jo.
Ale ten mushroom iron si tady pamatuju. Ale tady jsme někdo stavili X-ray. Pomínáš? Pak jsme si měli někam tamhle přes vodu. Takže tady by to někde mělo být. Problém je, že nemáme X-ray. No tady ty písky. Ježiš, já jsem se zapadl. Dobrý. Hop. Uf, jak to teďka uděláme? Já bych potřeboval přesně si uřadnit se ty brány. A vím, jak to udělat, vydrž. Já doufám. Vyzkoušíme jeden trik, pak vyzkoušíme druhý trik. To si nabral hobičky. Tak tě uží. Čelka, mi zabral to tu jednu. Open. Taky. Tak. Jsem Famitsu. Ten tady s tom koutem ukazuje, takže se podáme na to, co je vygenerovaný. A to je Minuton. Hop. Ještě, že mám programy, ty krásy. No, jsme nepřipravený zase. Zase jsi se taky nepřipravil. Já, ty si to chci ukončit, to jsem jo. No, ty jsi souhlasil. No, nebo to možná to. Já dám dění, je pěkně vidím. OK. Tak, to tu je. Tyto shadery prostě, ta voda. Jo. Nic mě to pír, ty jo. A ten motion board ještě k tomu. Aha, on to je tady, tam na blbý místo. Tak kde je ta brána? Taky je to, co je kolem mě. Přestaň. Co? No já vím, co děláš. A nemám na full screen ten program. Aha, dobrý, vím, kde je portál. Taky, můžeš si psát souřadnice? No. Je to pod vodou, takže to je na prd. Nevadí, X. Počkej. Jo. Takže 16. No. Y 27. A Z-ko 678. A musíš přesně na ty souřadnice, nebo spadneme do vávy. Ale nad tím láva nikde není, takže by to mělo být v pohodě. Mělo by to být někde ve vodě právě, to je problém. Takže počkej, 16 a 678, takže to... Takže to... Tak jo, tak. Tak, chodí první testovací král. Zahře se na ponorku. Dávej si tvarčky, ne? Já. A dobrý, jsem tu. A jsem obok vedle, no tak to je jedno. Tak pojď za mnou. Počkej, já tady udělám místnost a ty se ke mně portneš, jo? Počkej, já tu nevidím nič. Dobře, já jsem se znovu oddychl. Slyším tě někde, že jsi poblíž mě? A ah, tady jsi. Nice. Tak. Dobře, a jak ty jsou řadnice? Šest... Nejdi to. Tadleta? Tak ale čekaj na mě. Čekaj, to já už uvidím tě, už počujem tě ty oblasti malé ze strany. A já jsem je našel. Zničím, spawner. Jau, ty myši mě tady serou, ty vole, proč tu jsou? Je. Yeah. Svítíš to tady, prosím tě, to je trošku bublý světlo. Ale truhla, zlato. Takže. Tak. Backlit.
No na páce, já to poleju dole. Jak to hraje? Tak, pojď tu. Počkej, já jsem to jenom polil, abys měl jistotu. Zabr si oko, ulož poslední. Jo. Počkej, já se tady vyházím bordel. Nechci, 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 nechci. Abychom si ní vyházeli bordel do voidu. Ten. Můžu? No. O, tak jsi tady slyšel ten zvuk? Ne, já se bojím. Dupej. To už jsem vybral. Tam bylo zlato. Co je to svým? Chci se pozrieť ještě trošku. Ale tam je další. Druhé? Nič. Iron pickaxe. A slyším silverfishe, pojď. Necháme tak asi. Co se chce trošku pozrieť. Okay. Hej. Dobre, idem. Jedem. A slyším pavouky. Já to zadělám, pojď. Ne. Ale nechci tady pojítit. Ale tady teče voda. Tam. Toha, já doufám, že budeme někde dobře. Můžeme jít na to. Připrav si to. A nevím, co si máme připravit do ruky, jestli krumpár. Vyrobí, připrav si... Bloky. Bloky, no. Já tak dám bloky, ti dají to luk a keby išel drakon, tak ho střelíš. Jasně. To musí se trafit. Stav. A ty střílej. Já ho zatím nevidím. A nahoru. Schody, pojď. Teď tam se kopeme. Takže se budeš kopat. Rychle, dobrý jsem vevnitř. Tak to už ty pohodě, to hrozně shodí. Trošku adrenalin. Tam si nemůže ten spawn prostě. A není proč ho nemůžeme mít někde vevnitř, co nejsme ho třeba měli... Ale tamhle je, už ho vidím. Před náma. No tak... Střílím. Beme si. To bylo těsné. Ale já mám nápad, uděláme to jako jsme to dělali s ledem. Ty níž tak níž krystaly, já budu hlídat draka, jo? Pak a letí. Dobré, teďka je klid. Jseš pro, ne? Takhle to udělat. A bacha, jo, plive takový to fialový. Co se to? Já si musím zastavit zvuky hrozně zme. Počkej, co se to? Já? Ne. Ne, ten drak se to. To nevíš, že se takhle občas držuje nad tím? Nestřelej do něj, takhle do něj nemůžeš, musíš teďka mečem vyšet nad tím. Takhle rukem mu nic neuděláš. No ale to je jedno, stejně je seky, jsou tady krystaly, to nemá smysl ani teďka sekat. Tak já zničím ten krystal, no to sekou prostě. Ale nesekou, on se takhle občas zdržuje. To je myslím od 1.9, že se takhle zdržuje u toho. Tak to bylo by. Nice, druhý je tam vedle ještě. Nice. A bacha letí, jo. Bacha letí. Bacha. Vy? Ježiši. Tady máš feather falling. Bohužel ne. Tam to máš před sebou, běž. Pozor, letí něco. To ti dává damage, bacha na to. No, od 1.9 to trošku změnilo. Jsme to trošku jakši. Můžeš být rád, že ten end máme trošku, že už ho máme vygenerovaný od začátku, že tady nemáme ještě mříže na těch sloupech. Nice, bacha letí. A já toho draka ještě tak zkusím hlídat, jo, tak. Krystaly. Jau, tohle, pomoc, umřu. Mě tady být dva za sebou, já jsem si jich nevšiml. Portuju, jo? Jasně. Kde mám věci? Jo, tam. Teďka toho draka prostě, tyhle, tady se k tomu nedostanu. Když mu tady do toho naplival, ty vole.
Jak jsem dostal k věcem? Nevím, ne, to ničím typně. Nice. Mám je? Mám všechny. Jež do prdele, draku. Rychle brnění, tak. Dole. Kolik ještě asi chybí? Chyba jeden a potom je. Ale nevím popravdě, kde se zažene. Nevím, jestli tě mám hlídat před draku. Dobré. Dobrý tam ten drak. Dobře si všechno. Tak uvidíme, jestli se to někde hýlovat. Ještě si hodím enderpearlu. Někde to má. A to jsou ještě. Jsou tam ještě? Au. Když zase ta fialová blbost, to je hrozná blbost to fialový. To prdele! To už as... Mě vyhodil do vzduchu nějakým způsobem. Portuju, jo? Kurňa, kde jsem umřel? Já jsem umřel někde u fontány, tak... Jo, tady jsem umřel. Mám to. Pojď sem ty hovado hnusný. Do prdele ti naspu ten meč. Co? Je, já nemám luk. Ale já mám ohnivý šipy. Ne, tam. Já mám žádný enchanty. Pacha! Pryč, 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 taky. Dobrý. Ještě jídlo, rodi. Si dáme do inventáře. No, je to iba kopa, kope kus. Dobrá trefa. Pohoda. Pojď, mečem, mečem, mečem. A ne, kla mě, ne, kla mě. Tašek, ale tašek jedně může mít. Já ho dávám teďka, že to je v pohodě, doufám, že mě zase nevyhodí. Zekir, my ho dáme, my ho zabijeme. Enderman. Ježíš, čo otravuješ, chcem. Dobrý, drak je zatím v pohodě, takže... Čo už tady pokojí? Nice. Jau. Dobrý, Zekir, dáme ho, dáme ho, dáme ho. Zabiť ho? Nice, já si udělám screen. Hezky se Zekirem. Ještě jeden. Nice. Zekir, dali jsme to. Hej, XPčka. Je, bodíky, co to je? Jak spadlo to jedno XPčko. Já už na 70 level. To by to dal. Kolik jsi měl předtím? Co ty? Tak já na to, že jsem začínal s 25. levelem. A porto. Já jsem to viděl. Tak na to, že jsem začínal. To. A jo? Tak. To ty. Máš. Pojď, pojď. Pojď. Nebuď. A tam jsme. Ježíš, že probuješ tu. Ty drmeni jsou hrozně otravní. Mám šlát pro štyrku, tak ho zamrý, ne? Tam chceš jít? Se tam. Chceš? Jako já s tím nemám problém, ale... Ale počkej, co to tam je? Zekir. Neuděláš to dobře. Něco se vynechal. Tak ten jsem ani neviděl. To tu okolo žádné nebylo, no to jsem to nešel. A jsi ještě pný? Zůstal mu krystál a i tak jsme ho zabili. Tak. Děláme schody nebo sloupy? Asi jo. Počkej, máš enderpearl nějakou? Bez enderpearly si tam nedostaneš. Díky. Víš, jak se to dělá, ne? Počkej, tak. Musíš se přesně trefit do toho. Víš, já se to udělal blbě. No nic. Já ti to ukážu. Hop.
to. Jo, jsme tu. Čorky business. Já se upadám, jestli to někde nebude Entity. Čorky business. Aha, to je jenom malinký ostrov. Tak nic, Entity nebude. Čorky business. Zkus to sníst. Čorky business. Tak jde. Zkus to sníst. Pěkný, ne? No. Tak jo, tak. To zahral jsem na Endermana. Vidíte, tak já to chci taky zkusit. Aby já už to mám. Jo, víš, co se vždycky bojím? No. Víš, to jim, že mě to portne někam na okraj. A že spadnu dolů. Takže radši to nechám. Tak, jak se ti to líbí? To je... Pěkný, ne? No, tak můžeme zase naspět. Tak jo, a máme 30 minut, takže bych asi šel i úplně zpět, co ty na to? Jo, počkej, ještě já obnovím server zase. Taky ti opíše, ne? Ne. Takže já to jenom obnovím a... Třeba to těž podkočí asi. No ne, mě ne. To musíš vždycky chodit každý sám. Proto jsem se ptal, co máš nějaký perly. Co? Mě to tady podkol s tebou. Nehodil se ve stejnou chvíli? Ne. Nevím, já jsem prostě furt tady ještě. Tak to by jsem už prdál, já to je vajíčko. No, a už není tě. Vlastně nás to teďka spolne postavit, co? No. Proč se dáš krátit? Chceme vajíčko, ne? Víš, ale kam já se půjdu podívat? Sledil jsem se do kreativu, ale to je prostě vajíčko musíme mít. Tak jo. Next Generation, co to je? To jsme na Star Treku. Co chceš? Ale roz tom točko. Víš, já ho nehypnu. Nice. Teď pozri, co mám. Já to vidím. Jsem ho zabral, ne? Tak... Můžu? Počkej, najprv se najem, nebo úplně všetko, jdeme. Titulky. Přeskakujem. Au, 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 au. Co to bylo? Já jsem pohnutý někde. Nic se nevím. Já jsem někde mimo, já jsem na spawnu. I ty tvoje věci, co jsi sem hodil, tady jsou. Zakir? Pojďme se vyspát, já se vám chci jít podívat, tam je tady něco napsanýho. Já jsem to chtěl přečíst, tak mě portnu. Já se chci jít podívat na spán. A pak se chci jít podívat ještě někam. Ještě na jedno místo. Vlastně na dvě. Pamatuješ? Jaký pamatuješ? Uvítací výbor? No. Ten díl má teďka někde asi 13 lajků, myslím. Ach, co pamatuju, jak jsme tady tu běželi a viděli jsme ten mesa banán, vzpomínáš? No. Prej. Hele, mesa banán, fakt? Jo, tamhle to je. Tamhle to je, jak jen spal. Já si zpátky tady napsaný, když. Kráš. První naše přihlášení, ty vole. Zakir? No. My jsme ten svět měli 2,5 roku. No. Skoro 3. No. No. Ty prosto. Pej. Tady někde jsem se spawnul, tady jsem se někde vykopal. A tady? V tom rohu leže ty tvoje věci, co jsi tam hodil. A ještě se chci pát na jedno místo. Tisíce.
70, 16. Jo, jsem tu. Tady někde by to myslím mělo být. Jo. Jsem se z té kraporty, vzpomínáš? No. Tady v točku. Taky si pamatuju, jak tady to nemohlo skočit. Tu díru pak postavil ten sloup. Kus to teďka skočit schválně. Kde to skočíš? Vážně. A ještě na něco. A to je teda hodně. Tady, vtedy dvě čanky a 30 FPS, teda 16 čankov s ušidrami. Takže mi krát kopal to uhlí. Jsem tady jak šel nahoru. To je nějaký portal. To je, ale jsme měli spojení k vesnici s Nether Metro. No, a ty hory tam. A tady jsem, tady mám dát západ slunce, taky nevíš, kolik je pro západ slunce? Ryby? Ne, tak východ, východ slunce pro mě. Proto jsem si směl. To škodně, škodně, 19. Takže. Tam. Tak čo, 21 třeba. Ale, za chvilku. Zkus 23. To je moc. Zkus 23. To ničí nějakou otravu. Nice. Za chvilku. Dobrý, nech to už. Tak. Škoda, že by nehraje nostalgická hudba. Možná ji tam do videa přidám. Počkej. Postavme se to na ní. Počkej, počkej, počkej. Co to děláš? Zase jsem v druhou stranu. Dáme screen. Mám screen. A je to chci skopnout? Nemáme vajce. Ne, ale víš, co mě došlo? No. Tohle je moje tapeta na koše. No. Ten screen z toho dne. On tež tenkrát si stál tam na tom kostele. F2, F1, F2. Tak a miniaturu do videa. Moje vajce, co? Já nevím, kam se potom. Mám pistol. Mám všechno. Kam mě nechci dělat takhle? No, to tady jdeš tam trošku teď na bok. Mám ho. Chytej. Vínu tam vrátím. A ještě na jedno místo se chci podívat. Oh, funguje asi něco. Ne. Ale... můžeme jít přes Nether. Palce na metro. Vystřelit ty zvířata. Proč? Protože. Pamatuješ, tam je ten Flower Forest, chceš se tam jít podívat? Ještě na vzpomínky? Jo, se pojďme. Myslím, že by to šlo dost dlouho. Máme... docela 40 minut. Já se vám zajdu mrknu, jestli chceš tak běž domů, já se ještě tak tobě portnu. Okay. Já tam chci. Tak to aspoň, že prostě pro to bylo mi rokem, jak jsem to hrál ten Cčko teraz. Že to úplně něče jiné. Ale tak mám dokonce k tomu i portál vlastně. Jo. Čekaj. Turima jsme přišli. To je Power Forest. Turima jsme přišli, tady jsem si všiml Flower Forestu a tady jsme těžili ty kytky. Lol. To je nostalgie. 3. července 2015. Chceš mě druhé ještě? No. A kde? Na cestě doma. Jo, počkej, já tady vezu taky do Netheru, tak na mě tak počkej. Tak budem pomalý. Tady počím gasta, který bych si svoje za... nevím kde. Taky ho slyším, ne? Tak já jsem teďka ubočce k vesnici, co tu je napsáno. Postaveno 26.2016 před rokem, ta cesta. Myslím, buguje trošku skoro, vidím tam zelené textury. Jo?
To byla asi těma shaderama. No, nevím. Není to tím, že ty shadery jsou na nějakou starší verzi třeba? Ne, ale ty shadery fungují. Ale našel jsem toho ghasta. Vítá u ty prosklený části, jak je. Jak je ta prosklená podlaha. A kašlu na ní. Nechci, aby mi to zničil. No, mi to dost práce tohle postavit. Ty jsi doma? No. Tak čekej na mě. Já už běžím. Fuck. Už vidím konečný portál, takže... A potom se tě mi bude stejská, přece jenom je to... ...ve vzniku ten můj pojem nostalgická hudba a tak. Uvidět si výbor. Naš nejpopulárnější let's play video, ten 11. díl. Který má aktuálně nějakých skoro 5000 zhlédnutí. Jsi si mě všiml, ne? Je tam nějak, myslím, 4.8 nebo 4.9 dokonce. Kdy jsi tam dostal? Ender Perla. Já už vím, kudy. Hej, panda. Nice. Končíme to třeba tady na střeše? Možná. Já jdu zprava. Tak jo, je to tak, pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud vám zapomněte odhodnotit, já něco našeho nic přečteme. Doufám, že se vám líbila tady ta série. Schválně nám třeba do komentářů napište, který moment si tady z té série pamatujete. Taky, co si třeba tady z té série pamatuješ ty? Kromě toho, o čem jsme teďka mluvili. Ten den, co se mi to tak lagovalo, že mi padalo ne. Že jsem se snažil XP, že jsem se třikrát zamřel. Jo, XP ní, máš pravdu. Jo, nebo... Či jo, jo. Ještě jak jsem se k tím rozportoval, to bylo, jsem se do země. Počkej, co? No to bylo někde... Prostě... Tam tím směrem. Jsem se někde k tím portal. A prostě jsem se bugol do země. Jo, tamto, jak schytil ten rage! No. To myslím, že mám i na Facebooku ten úryvek. Myslím, že já? Já již to schrnu tak... Co asi pamatuju takhle, jak jsme dělali. Jo. Písková hora, pamatuješ? Objevování vesnice, Písková hora? No. To zase taky bubnu do země. Tak cípos. Tak jo, no. Skláně napište třeba, co vy si pamatujete tady z té série. Má to teda 27 dílů. 6 a 20, když nepočítám tady ten, tak schválně, co si pamatujete. Mě to docela zajímalo. Co tebe zekry, zajímá tě to? No. Tak jo, no a zase někdy u dalšího dílu zatím. No, dalšího dílu, teda se je to vlastně poslední díl. Někdy zase prostě u dalšího videa zatím. Čus. Čus. Lidi, jsme ještě na schod zpátky, je to asi 15 vteřin, co jsem to vypnul a ještě jsem vám jenom chtěl říct, že když už jste si to asi všimli, ale tím, že jsme tady tu sérii zakončili, znamená, že máte v popisku videa save, takže hrajte to na 1.12 a máte v popisku videa odkaz na ložto, kde najdete save z tohohle světa. Tak to je to všechno a zase tady někdy, čau. Čus.